na císařském dvoře se příliš nevládne. My musíme mít golema! Císař věří víc hvězdám a mým horoskopům než Langovi. Bádejte, bádejte, bádejte. Jste vrát? Já jsem Peka. Ale díky nechtěné záměně... Omládli jsme ho psa, hej, snad to budem nejsa. Půjde nakonec všechno líp. Poslouchá toho, kdo ho oživí. Nezapomenutelný Jan Werich. Jste nějaký docela jiný. Lepší? Ve slavné historické komedii Císařův pekař, Pekařův císař. Ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.